Ahoj, já jsem se právě vrátila z obchodu a rozhodla jsem se, že udělám na večeři pomazánku. Z toho budu mít asi v závěru největší radost já, protože můj manžel by si přistavoval maso a moje děti těstoviny, ale já jim to nějak pěkně nazdobím a oni v závěru budou rádi, nebo se to budou aspoň tvářit. Narazila jsem na naše pomazánkové máslo, které můžete ochutnat i křenové anebo pažitkové. Do pomazánky si myslím ideál, aspoň to jakoby už tak nějak za vás ochutí, že? A potom tam dám tvaroh. Tenhle jsem měla v ledničce, ten si schovám asi spíše na tvarohový knedlíky a přidám ještě trošičku našeho červeného klasiku. Tak já to jdu umíchat a pak vám to ukážu. Hotovo za 5 minut. Smíchala jsem teda pomazánkové máslo pažitkové, náš klasik smetanový a taky tvaroh tučný. Do toho jsem přimíchala pažitku čerstvě nakrájenou a taky jarní cibulku a trošku soli, trošku pepře a finito. A je to hrozně dobrý. Navrch jsem to teda ozdobila, aby to vypadalo trochu jako honosněji, že aby se jim to líp jedlo. A zítra teda bude muset být to maso s těma těstovinama. Asi to spojím dohromady, protože to už by mi asi neprošlo, ale jako za mě boží. Tak vyzkoušejte, mějte se fajn a ahoj.